Jsem moc ráda, že tu dnes můžu přivítat Luci Lomovou. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si vlastně před vysíláním říkala, jestli mám říkat kreslířka, výtvarnice nebo spisovatelka. Co je vlastně tvůrce komiksu? Nebo já, všechno dohromady? No tvůrce komiksu je právě tvůrce komiksu. <laughs> <laughs> takže já sama sebe představuji jako komiksovou autorku a ilustrátorku. A jako co? Protože já komiksy i píšu, i kreslím. A vymýšlíte i celý ten příběh, takže ta spisovatelka je tam vlastně no. taky trochu. Tak ono s tím spisovatelstvím je to takový legrační, že mě třeba někam pošlou jako se spisovatelema. Mm -hmm. Třeba teďka do Lipska pojedu na veletrh a já jsem tam jako pře prezentovaná jako spisovatel, ale všichni vědí, že píšu komiksy. Takže mně to připadá takový jako, jak bych to řekla, no... Uh, <laughs> neumím to říct. Prostě připadá, připadá mi úplně trošku nepatřičný, když mě někdo prezentuje jako spisovatelku poněvadž u toho komiksu sice existují texty, které jsou v těch bublinách, ale to spisovatelství na tom je vlastně vymyslet ten příběh a strukturovat mm -hmm. ten příběh, protože vy vlastně rozdělujete to vyprávění mezi v obrázky a mezi text a já se vždycky snažím, aby ty v obrázky toho vyprávěly co nejvíc. Teď nedávno jsem s chodou okolností slyšela někde vyprávět uh, legendu českého komiksu Jiřího Petráčka ten říkal, že on začíná právě od těch bublin, že nejdřív tam dáte texty a pak teprve k ním dokresluje ty obrázky. No. Mě to docela překvapilo jak vy to děláte. No tak on má každý jiný postupy někdo, někdo si to všechno připraví úplně do poslední hmm. nitky dopředu. A jsou autoři, který úplně jenom improvizují, což jde dobře, když děláte něco krátkého, ale když, když pracujete na dlouhém příběhu, tak bych to fakt nedoporučovala, protože tam potřebujete udržet ten tvár a vědět odkaď kam jdete, aspoň obrysově. Takže mm, já jsem asi něco mezi tím, protože si ty příběhy připravím, eh, jako připravím si tu strukturu musím vědět, co chci, co musím odvyprávět vyprávět a musím vědět, kde mám nějakou volnost. A e, u toho komiksu existují takové specifické věci, jako, s kterými si nepotká spisovatel, jako ku příkladu, že vy to tak snadno nemůžete třeba předělávat, protože tam se počítá s tím prostorem a s kompozicí těch stránek. Takže když to máte hotový a najednou vám připadá, že prostě čtyři políčka by tam neměly být, že jsou tam zbytečný, tak je nemůžete jen tak jednoduše vyndat. Takže tam se musí plánovat nejenom ten příběh, ale i ten prostor vlastně grafický. Pomáhá vám v té přípravné práci to, že jste vlastně prapůvodně divadelní dramaturgině? No, to se těžko odhadne, jak moc mi tohle pomáhá, ale asi trošku jo, protože právě si myslím, že vytváření příběhu jako takového je uh, něco, co zprostupuje jakoby umělecký druhy. Takže vy musíte mít dobrý příběh a děláte film, divadlo nebo komiks nebo cokoliv. Takže asi jo, asi, asi mě ta, dám, ta dramaturgie... Trochu naučila s tím příběhem zacházet a pracovat prostě s, s dramatickou situací, s napětím, ale dlužno říct, že jsem to třeba při těch prvních komiksech dělala uh, převážně intuitivně a nějak hlouběji jsem o té teorii a o, tý, o těch principech komiksového vyprávění začala přemýšlet až vlastně, když jsem se chystala na to, že to budu učit. jo. Tak jste teprve zjišťovala, jak to vlastně No, tak děláte. jsem vlastně začala přemýšlet o tom, jak to jakoby předávat, jak to sdělovat. A začala jsem si to jakoby ujasňovat, jak to funguje a tak. Tak samozřejmě jsem jako, už měla něco načteného z nějakých teorií předtím, ale vlastně eh, mi nepřipadalo, že je to zas tak nutné, protože jsem měla takovou představu, že eh, když o něčem začnu moc teoreticky bádat, takže nutně pak poleví ta, ta vášeň mm -hmm. nebo ta láska k tomu, že se to stane jako moc uh, akademický a tak, ale. Když člověk jde moc no, schematicky, no, tak když je moc byste měla na mysli nějaké pravidla univerzální, ale ono to tak úplně není, protože člověk se musí naučit oddělovat tu spontánní fázi toho sbírání nápadů a plácání pátý přes devátý od toho, kdy máte tuhle tu hromadu věcí nějakou vymyšlenou. A, a musíte ji umět jakoby eh, redigovat a, a probrat a okleštit od toho, co tam nemá co dělat. Takže to je důležitý a je přímá, když eh, buď sama od sebe nebo teda eh, si někde přečtete pravidla, které jsou osvědčené, a které fungují. Říká Lucie Lomová. Český komiksový svět teď žil udělováním výročních cen Muriel. Vy jste svého času seděla i v komisi, která ty ceny udělovala. Sledujete to? No, já to opravdu sleduju, protože jsem, my jsme loni založili Českou akademii komiksů, hmm. která byla založena právě kvůli tomu, aby e, zaštítila nebo aby se postarala o tradici týhle ceny Muriel. A já sedím teda v tom, předsednictvu, takže vlastně se se mě to docela týká. Bohužel jsem na tom samotném předávání nebyla, poněvadž jsem byla v Lipsku na měsíční rezidenci. Jaká vlastně je ta česká komiksová scéna teď a jak moc se změnila? Vy jste svého času popisovala tu situaci před rokem 2003. V nějakém rozhovoru to bylo říkala jste, to byl u nás ještě pravěk. No tak byl. jak jsme na tom teď? Uh... Je to lepší? Je to těžká otázka, protože já zase asi, teda určitě vůbec neznám všechny ty lidi, co se komiksu věnují a spoustu mi toho jistě uniká, ale z toho mýho subjektivního pohledu se to jeví tak, že dneska je ta situace jiná ve všech ohledech. Nakladatelé pochopili, že komiksy nejsou jenom čtení pro děti a hmm. pro teenagery, takže začínají vydávat nejenom český autory, ale i důležitý díla, který, se, který vycházejí teď ve světě celkem rychle po té, co víde originální vydání. Za druhý je tady spousta nových mladých lidí, kteří se vlastně narodili až, až po, po revoluci třeba, takže. Uh, ty mají k tomu komiksu zase úplně jiný přístup, takový jakoby samozřejmě šmrcnutý těma eh, internetovými různýma serverama, kde, kde publikují svoje věci. Takže to je celá veliká generace, která se pomaloučku jakoby noří a ještě úplně přesně nemůžeme vědět, e, co, co, s tím provede a to je to hezký. A třetí věc je, že... E, Nastal vel velký vývoj v komiksu jako takovým, že se opravdu hodně emancipoval i za tu dobu, co tady jsme to začali jako nějak rozjíždět v tom novém tisíciletí. E, takže komiks častokrát bývá označovaný jako žánr, ale není to žánr, je to druh umění nebo je to prostě disciplína. A v rámci komiksu naopak je spousta těch žánrů, takže máte dokumentární komiksy, váleční třeba, hmm. pak máte komiksy historický, adaptace pro děti, psychologický a tak dále a tak Má to stejnou šíři žánru jako, jako, literatura prostě. A opravdu zdaleka to není Fifinka a Myšpulín zkrátka jenom dětské věci. Co je ve vašich očích takovou opravdu největší výhodou toho komiksu? Proč by po něm lidé třeba měli častěji sahat? Já nechci úplně nikoho nabádat, ať k tomu komiksu sáhá, když nechce, protože tohle jsou by osvětové, uh, osvícenský tendence, které my tady pořád máme. Ale spíš jakoby bych je nabádala z toho důvodu, aby o něco nepřišli, protože chápu, že ke, spoustu, ke spoustě lidí se vůbec ještě ani třeba nedonesla informace o tom, co za skvělé věci tady už za těch, dejme tomu. 20 let nebo tak nějak vyšlo a že se tam dají opravdu najít bezvadné věci. A jaký je ten rozdíl? Proč zrovna komiks? No, eh, já mám ráda komiks mimo jiné proto, že ten, to se pětí obrazu a textu, přičemž teda někdy jsou i ty komiksy úplně beze slov, eh, zachází se čtenářem jakoby jinak, než když čtete jenom text. Hraje tam roli právě ten prostor, hraje tam roli volný asociace, který vás napadají při prohlížení obrázků a ta, ta komunikace prostě je jiná, než když čtete literaturu. A když je dobrý komiks, tak vlastně není jakoby převeditelný do jiného média. To, pak mě to jako baví nejvíc vlastně když to, co chcete říct, je nejlepší říct právě komiksem. <laughs> já možná moc jako teoretizuju a mluvím moc. Nevadí. Schválně, co máte na nočním stolku? Do čeho se začtete před spadím? Do obyčejné knížky anebo do komiksu? Uh, co je vašemu srdci blížší? Já to střídám, to já jako zase nemůžu říct, že bych četla jenom komiksy. Teďka nedávno jsem se, jsem se, jsem zhltla vyloženě komiks eh, Riada Satufa, to je francouzský alžířan, teda francouzský komiksový autor, který má eh, otce Syřana matku francouzsku a on napsal mnoha dílný autobiografický komiks, který se jmenuje eh, Jednou budeš Arab, nebo jednou budu Arab, teď nevím, jednou budeš Arab. A je to o tom jeho vyrůstání a o střetu těch kultur a o tom, jak přejištějí z Francie do, do Sýrie a do Iráku a tak. A je to poměrně drsný vyprávění, který je sice o chlapečkovi, ale rozhodně není určený dětem, teda podle mýho. A to je takový jako strašný bestseller, přeložený do mnoha jazyků. U nás ho vydal Baobab. A pak čtu zrovna teďka eh, autobiografickou knížku Viktora Pivovarová, což je malíř, který ho má moc ráda. A on je právě taky hodně narativní v těch svých obrazech a e, navíc je báječný vypravěč, takže on vlastně před, přeprezentuje svou tvorbu, ale dělá to tak zábavně, že je to, myslím, e, zajímavý i pro někoho, kdo třeba jeho obrazy ani nezná. Na začátku jsme se tady bavili o tom, jestli jste tvůrkyně komiksů, spisovatelka, výtvarnice, a možná jsme do toho mohli přidat také básnířku, protože vy jste na začátku své tvorby také e, psala poezii. To jste mě teda pobavila. No, e, ano, psala jsem poezii takového druhu jako e, rýmovánky. Já se k tomu hlásím, ale rozhodně si nepřipadám jako básnířka. Bylo to spíš součástí takové jako legrace, kterou jsme měli dohromady s kamarádama jako literární skupina, že jsme prostě psali ty básničky do školního časopisu na Gimplu a posléze teda ještě i o trochu starší jsme uh, vydali takový samizdat vlastně. A teda když už mluvím o té sbírce, tak jenom se zmíním, že mě... Uh, taky pobavilo, že jsme se odstli tím pádem v encyklopedii českého samizdatu. <laughs> Díky <týhle laughs> Ještě sbírce, ano. Nikdy jste už potom později neměla nějaké tvůrčí pnutí, že byste sáhla k té poezii. No, jako jenom tak ve vyloženě emotivně vypjatých chvílích se hmm. na mě občas něco vylezlo, ale rozhodně jsem nikdy nechtěla to jako prezentovat, no. Vyprý, nemáte moc ráda označení první dáma českého komiksu, kterým vás častokrát titulují? Tak já, mně to připadá jako taková nálepka, prostě, která je užitečná pro nějakou reklamu nebo pro zjednodušení pro novináře. Je to takový efektní sousloví, ale v podstatě to nemá žádný pořádný v obsah. <laughs> Tak nebo... u nás, je, u nás je prostě hodně málo komiksových autorů jako takových a, a žen a dívek, který dělají komiksy, taky málo, takže asi z toho to jako vyplývá, z toho, že, že, jsem prostě tady vydala poměrně brzo tu, tu svoji první knížku pro dospělí, kdy ještě skoro nic jiného jako nebylo, takže z tohohle se to odvíjí, abych to vysvětlila. Čím to je, že těch autorů málo? Asi uživit se tím moc nedá. To si nebudeme asi nalhávat. No, tak to se ale v podstatě nedá ani literaturou hmm. jako, ani, ani jiným psaním, ale je to podle mě hodně tím, že ten komiks je strašně pracný, protože eh, to prostě hrozně dlouho trvá, než nakreslíte jednu komiksovou hmm. stránku. Musíte ji vymyslet a ještě k tomu nakreslit. Že jo? Takže eh, je to mnohem, trvá to mnohem víc času, než než něco napsat. A mm, není úplně moc jakoby možností, kde ty komiksy uplatnit. Že jo. Existuje pořád zaplať pán Buštyřlístek, to jsou komiksy pro děti. No a že by existovaly nějaké eh, komiksové časopisy pro dospělé, to u nás vůbec neexistuje, takže jsou, je pár stripů, pak jsou nějaký sborníky, ale Rozhodně to nevypadá, jako že by tady bylo prostředí pro, eh, pro autora jako profesi, že jo? Lucie Lomová už toho v komiksu stvořila spoustu knížku a chce skočit divoši, drom o romské historii, ale obávám se, že ať vytvoříte, co vytvoříte, tak stejně pořád budete autorkou Anči a Pepíka. Těší vás to, nebo už se vám to občas zajídá? No já se až sama divím, že vlastně ještě pořád je mám tak ráda tu Anžu s tím pipíkem, protože uh, mě to opravdu trochu stíhá, jako já, já už jsem mnohokrát říkala, že jsem s nima skončila v tom roce 2000 a v podstatě jsem s nima skončila, akorát jakože v tom smyslu, že jsem nevymyslela žádný další příběh. Akorát prostě tak trochu jsem teda vymyslela spolu s Tomášem Fomínem z České televize příběh ke hře, že jo, počítačový, která je na webu Dčka, která právě se dělala eh, jedna v rámci uvedení té série Anči a Pepíka, a druhá se dělala eh, u příležitosti adventního kalendáře webového. Takže po každý tak trošku vlastně něco dělám. potom jsem jakoby tři roky strávila tím, že jsem pracovala na té animované sérii. No a Takhle se mi to jako pořád vlastně vrací, i když už je to něco jako z minulosti. Jak se vám vlastně po letech vracelo k těm dvěma myškám? To asi neumím o tom moc povídat. No On nezapomene to člověk, nebo to má pořád v ruce? Ne, no ne, tak to, to, to ne, to je jednoduchá kresba, to nezapomenete, ale uh, bylo to jako spíš mentálně trochu divný, protože... Fakt těm myškám je letos 33, takže když já jsem to znova měla nakreslit, znova jsem měla by se dostat do toho jejich světa, tak to bylo jako když oživujete prostě své nějaký dětský pokusy, jo, nebo tak. Ale zase takový, takový problém problémy to nedalo a docela mě to bavilo, ale prostě... Nechci jakoby vařit furt jenom tu jednu polívku, no zajímají mě i další věci, takže, takže proto se tomu bráním vlastně, když by nebylo nic jednoduššího, než v tom pokračovat, pokračovat je to oblíbený lidem, lidem se to líbí a tak dále, ale to nemám v úmyslu. Podobně jako Walt Disney vymyslel Mickey Mouse se svým bratrem, tak vy jste Anču s Pebíkem stvořila se svou sestrou, mm. která ale už potom s vámi vlastně dál nepokračovala. Nebavili jste se o tom někdy, nemrzí to třeba, že už vlastně u toho potom dál nebyla? Ne, já myslím, že jí to rozhodně nemrzí, protože ona sice začínala jako ilustrátorka, ale eh, docela rychle zjistila, že to, co jí nejvíc láká a nejvíc baví a asi jde, jsou eh, obrazy olejový většinou. Teda občas dělá taky grafiky, ale hlavně se věnuje olejomalbě a myslím, že to bylo správné rozhodnutí z její strany. Vy jste Ančo s Pepíkem v té první etapě vlastně tvořila neuvěřitelných deset let. A po těch deseti letech vás prý už začal skoro svědět o no já. Je to tak? To je taková moje historka, ale která bohužel, nebo teda prostě není vymyšlená, ale je to, je, bylo to tak, že uh, já jsem taková jako hodně psychosomatická a tohle to bylo vyloženě ukázkový případ až srandovní, až protože mě začaly svědit uši, že jo, já mám už tak dost velký uši, až mě jako začaly svědit, jako kdyby byly nějak, aby se upozorňovala na, ten, na ty uši a pak mě začala svědit kostrč místo ocázku, že jo. Takže to je jenom taková historka má. To už jste ale, si říkala, už no a to jsem muset si říkala, nechat. už toho musím nechat, prostě už mě to zmáhalo. Takže uh, jsem se potom rozhodla, teda že, že toho nechám. No, a nevěděla jsem vůbec, co budu dělat. <laughs> Jak dlouho to trvalo, ta období té nejistoty, než jste vlastně, uh, se nasměrovala zase někam dál? No, trvalo to dva roky asi. Asi dva nebo tři roky. Protože já jsem pak... Já jsem byla hlavně unavená z toho vymýšlení, hmm. protože... Uh, to je takový, jako že vy vůbec nevíte, kdy vás něco napadne. Takže třeba někdy mi to napadlo za dvě hodiny, ale někdy mi to napadlo za 14 dní. A těch 14 dní bylo nabitých nabitejch tím, že jsem jako čekala, až mě to napadne, jo? což je hrozně nepříjemný. <laughs> Takže jsem neměla jako by do zásoby neudělaný náměty a příběhy. Takže jsem takhle jako se trápila hlavně s tím vymýšlením. Takže ze začátku jsem si říkala, že třeba i něco nakreslím, ale hlavně, abych to nemusela vymýšlet. Takže rok poté, co jsem skončila s myškama, jsem nakreslila do Mateří Doužky seriál podle scénáře pana Jiřího Černého Volasí. A pak jsem měla takový období, kdy jsem vůbec pochybovala, jestli, jestli chci kreslit. A zabývala jsem se astrologií a mandalama a cvičila jsem, začala, jsem, začala jsem cvičit tajči prostě potřebovala jsem takový jako veliký veliký čas k tomu, abych prostě zjistila, co opravdu chci. No a na závěr tohohle času jsem pochopila, že chci dělat komiks opravdu, ale že ten komiks nechci dělat pro děti, ale že ho chci dělat pro dospělí, <laughs> takže to vlastně bylo hrozně hezký úlevný úlevný zjištění. A úplně jsem nevěděla, jako jak na to, protože v té době tady, to bylo dejme tomu 2001 2 a v tu dobu tady nebylo nic, že jo, vůbec. První, první český komiks pro dospělé byl Alois Nebel, který vyšel, myslím, 2005 nebo tak nějak. Takže to vlastně vyšlo jakoby před, před tou Anou, ale mm, já jsem, já jsem jako objevila tuhle tu letu jako představu, že jenom v, úplně v hrubých rysech, jenom jsem chtěla dělat takový příběh prostě o, o mladý ženě, která řeší svůj život a tak. A, a chtěla jsem to původně dělat trošku jinak, než se to pak dopadlo, ale e, vůbec jsem nevěděla, jako kam s tím, jestli by to vůbec někdo vydal nebo tak. A vy jste potom vlastně nejdřív vydala v zahraničí, než jste s tím vyšla na světlo u nás. No, to byla taková souhra souhra uh, událostí, že, že jsem to vydala ve Francii nejdřív. No. Jak se pracuje v zahraničí komiksovému tvůrci? Je tam ta atmosféra a ty podmínky jiné? Já tohle to můžu posoudit leda uh, ze zkušeností, když jsem byla na rezidenčním pobytu v Angulem mm -hmm. uh, v roce 2010 a teďka jsem tam byla v srpnu jenom na jeden měsíc. A ten hlavní, je, je tam plno rozdílů samozřejmě. Ten první rozdíl, že oni mají nekonečně větší eh, konkurenci publikační možnosti, a další důležitá věc je, že samozřejmě francouzi si strašně komiksových autorů vážejí. Takže, být tam komiksovým autorem, je prostě. Eh, jak se tomu říká, úctyhodná profese. Jo, tady, když to řeknete, tak, se lidi, tak se lidi, tak lidi kteří tomu moc jako, který se tím nezabývají, tak jako úplně neví, jako jak na to reagovat, jestli je to jako nějaký cirkus takovej, nebo, nebo no, takže to je ten rozdíl, že, že, že komiksoví autoři tam mají jako velkou, velkou podporu a, a, a společenství, vlastně je jich tam plno. A taky e, francouzská kulturní politika je, oni si stěžují, ale proti nám je to strašně jako e, velkorysí. Takže tam mají i velikou podporu, že třeba dostate, dostanete grant na to, abyste mohla rok, dva pracovat na něčem. Tady taky můžete dostat grant, ale ten vám vystačí třeba na měsíc, na dva. Jo? Hmm. Takže, takže ta, ten rozdíl je opravdu veliký. Mohla bych pořád dokola kreslit stejnou věc, a stejně by mi pořád přišlo, že to není ono. To někde řekla Lucia Lomová. Jste na sebe hodně přísná, když tvoříte. Hmm. No. E, no, těžko říct, no. Asi, asi jsem, ale zároveň. Ježíš má, o tom se tak blbě mluví. No, jasně, když něco dodělám, tak tam vidím strašně moc chyb, ale už jsem se vypracovala k tomu, že odolávám tomu půzení, abych to předělávala znova, samozřejmě. No, protože to, to už by hraničilo s psychickou poruchou, že jo? Protože eh, občas se vám podaří, že něco je že jsem, že jsem s něčím tak spokojená, že bych na tom nic neměnila. Ale ono ani technicky jako by vlastně nejde to pořád opravovat, opravovat, opravovat. <laughs> no, protože každým tím kreslením získáte nějakou zkušenost a víte, jak na tu konkrétní věc jít líp. Tak to můžu nakreslit po druhý, můžu to ještě nakreslit po třetí. Ale pak už vlastně vidím, že naopak by to mohlo být kontraproduktivní, poněvadž by to třeba jakoby zamrzlo, nebo už by to nebylo tak živý. Co, co mě přijde zajímavý, je, je ten mm, eh, to napětí mezi spontánní kresbou skicou a mezi, mezi takzvanou čistou kresbou. Mm -hmm. Protože občas se stává, že na cestě od té skice k té finální kresbě se trošku ztratí ta živost. Takže to je problém, který mě připadá jako, že eh, je. Uh, možný se na něj zaměřit nebo ho, ho jako vycvičovat a vlastně je to asi trošku věc uh, nějakého odbourávání, nějakého strachu z nedokonalosti <laughs> nebo tak, ale tohle asi nikoho nebude moc zajímat. No. <laughs> Ještě mi povězte, na čem teď aktuálně pracujete? Co od vás teď v nejbližší době třeba budeme moct vidět a přečíst? Uh, teď mám je toho hodně Teď mám na stole e, dalších. Mě čeká dalších deset dílů kreseb pro pořad český televize Skautská pošta, který byl od vysílaný loni na podzim a teď se chystá dalších deset dílů. E, dělám novou obálku k novému vydání zlatých českých pohádek, která bude mnohem krásnější než ta stará. <laughs> a taky se chystá nový vydání a nechce skočit. A, a pak ještě jako plánuju svůj nový komiks, ale o tom nebudu mluvit ještě. Tak se necháme překvapit. Hostem pořadu až na dřeň byla Lucie Lomová. Díky za to. Děkuju. Mějte se krásně a nashledanou.